Mami, tátovy zápisky. Stojí toho byli všude. A kde to je teď? Pryč se všema jeho věcma. Maminka tatínkovi věci vyklízela, jako se vynáší morana. A to má předstírat, že jsem nešťastná? To nebyl život, to byly galeje! Sloužit mistrovi beze slova děku. Tři děti jsem mu vychovala. Úplně sama. Všichni jsme byli sami, matko. Matko. Slyšela jsi, co řekla? Matko! Víš, jak to říkají ve slušných rodinách? Maminko! Možná měli maminku. Já jsem měla matku. Ale teď začnu konečně žít. Kolik ti je? 65? 66. A chlapi po mně pořád koukají. Po tobě nekoukají. Žádný! Nika. Takovýho skvělýho chlapa měla. A nechá ho odejít. Milovala ho vůbec? Víš ty, co to je láska manželská? Když miluješ svého muže tak, že zapomeneš sama na sebe a soustředíš se jen na jeho pohodlíčko, papáníčko, klídek. A i když se k tobě otočí zády, tak ho miluješ. A můžeš být vedle něj nešťastná, jak šafářův dvoreček, pořád ho miluješ. Děti ty, fakani, nevděční, tě za to nenávidějí. Olinko, pojď sem. Tak jsme tu zůstali sami. Chlapečko můj. Je tu Marie. Já milá ráda vypadnu. Jen co mě matka vyplatí. Jsem si to rozmyslela. Nic se prodávat nebude. Běž si, kam chceš. My tady... Oline, pojď sem. Tak nás naši muži opouští. No co je? Pane Miláčku, já myslím, že už bys neměla. No a proč bych neměla? Bude ti zle. Ale mě zle nikdy no tak. Nebude. Já vydržím. No tak. Pusto. Já kůň. Žiju. Život mám ráda. Nejsem zakyslá jako ty obě. Po něm. Ten taky neměl rád život. Ani mě. Ani vás. Nikoho. Chodící mrtvola. Mistr. Ušlechtilej, že serem ramor. Ale já jsem ráda veselá. Holky, pojďte, budeme zpívat. Tady se nikdy nesmělo zpívat. O hřebíčku zahradní, tak se přidejte, jícky. O růžičko voňavá, která na tě zapomenu, když to není věc možná. Někdy si přeju, aby zemřela. Ale no tak. Nic zlýho. Prostě aby zmizela z mýho života. Ona je prostě nešťastná, to lidi bývají zlí. Já nevím, Maruško, neměla bych tu zůstat, co říkáš? Kdyby se Miládce udělalo blbě. Tati. Co? Ty jsi tak hodná. Holadí. Holky. Já chci taky. Dobře. Vy mě rozmazlíte. Já se nafouknu a neprolezu dveřma. Já jsem si vždycky přála, aby tě zbyla moje máma. Ne, děvenku, nerouhej se. Ona to s ním neměla lehký. Tak tohle neříkejte to. Já jsem tady snížila se všema. Plnej barák jejího řevu. Takže Olin zalezlej u sebe. Táta skoro neviditelný. No, teď jsi to řekla. Neviditelný. Když ses narodila, byly Ivušce jenom 2 roky.
přitom barák v rekonstrukci, všude plno bláta, malty, cihly, zima jak v psinci, nemohl tu cvičit. Tak si našel podnájem s klavírem a nechal jí tu samotnou s váma oběma. Myslím, že tehdy ho začala nenávidět, víš? A já ji dost chápu. Jsem s ním chodila. Před ní. S naším tátou? No. Teto? Ona mi ho přebrala. Ona vždycky chtěla to, co já. A jak dlouho jste? No. Přes rok. No. No. Šel na vojnu, pak se vrátil a že se vezmem. A už to měl všechno vymyšlený a nalinkovaný. A já jsem dostala najednou takovej strach. Tak jsem začala brát Milátku sebou na rande. Počkej, ty jsi ho normálně přehrála na ségru. No, on se chtěl ženit, jemu bylo jedno s kým. Chtěl prostě vyřešit problém. Měla se mi varovat. A poslechla by? Když ona měla takovou radost, že má zas něco mýho. Typicky. Já myslím, že byste to tu měli prodat. A pořídit si byty. Já s ní zkusím promluvit. To nevím. Pojď sem, děvče. Pojď sem ke mně. Tam ty nech bejt. Mami? Něco mrtví. Mami? Sedni si ke mně. Mami? Žádný mužský ti neřekne, mysli jenom na mě. Já budu myslet taky jenom na sebe, máme společný téma. Žádný ti to neřekne, ale všichni to chtějí. Mami, jsi v pořádku? Chtějí mi sebrat tenhle dům, ale ještě jsem tady. Milátko, jsi v pořádku? Jsou na mě jako psi. Tato! Kde je zas? Mami. Nikdy se mě nezastane. Mami, mami, probuď se. Takových lidí kolem. Nikdo tady není kromě nás. A kdo je to tamhle a tady všude kolem? Mami. Co ty tu děláš? Ne, prosím tě. Napij se. Já, že nejsem... Milaskava! Já, že nejsem hodná! Mami. Saritku, rychle!